Inspirativní chalupářský příběh. Toto je dom po tvojej babičke? Ano, po stařence se stařečkem. Ti tady žili, vyrostla tady moje babička i moje maminka. A taky inspirace pro všechny kutily. Já jsem jenom zachoval to, co tady bylo a opravil to nebo to oprášil, no. Na chalupě. V neděli v 16:50 na Joy Family.